Nejhezčí je láska ještě plachá, když se tak s uzarděním o všem možném tlachá. On má rád motory a ona sport hory, určitě též strbnou kantory. Na to pak se nejraději vzpomíná. Nejspíš si pak koupí ložikyně, jak hrabě Monte Cristo a ta vévodkyně. Ona je doslova jak Jana Brejchová, Jean Maré se mužnějc nechová, na to pak se nejraději vzpomíná. Cestou z kina nehledí na věžní hodiny, ale ty stejně nejdou. Kryďánko si smáčí nosy porci zmrzliny. Nejrychlej čas letí v době schůzky, pro člověk nemůže jít z domu bez propustky. To je hned řečnění pro malé zpoždění, rodiče se tomhle nezmění, na to pak se nejraději vzpomínám.